Tak nahráváme. Ahoj kamarádi, já vás všechny vítám u nového dílu tohoto mého podcastu, tentokrát s úžasnou Marilenou. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, ahoj. A já vlastně, abych to nějak uvedl, jak jsem vlastně na tebe narazil, tak přes Matě. Jo, já jsem vlastně natáčel podcast s Matějem Peňázem a vlastně on říká, že když měl tu přípravu na ty zápasy, že v tom je vždycky s tebou a právě se zmínil o tom, že děláš wellness fitness. A já si říkám, to je hustý, to já ani nevím. Já prostě jsem sám si vyzkoušel třeba men's physique ještě se svojí bývalou přítelkyní, jako by ta byla v bikini fitness, takže jakoby taky jakoby do toho vidím. A říkám, no tak to je hustý, tak tu musím pozvat určitě taky do toho podcastu, takže teď to tady takhle máme a já bych tě jenom poprosil, aby se pro diváky, co tě třeba ještě vůbec neznají, třeba představila, řekla něco málo o sobě, jak se třeba dostala ke sportu. Takže ahoj, ještě jedno a děkuji za pozvání, jak jsem ti říkala několikrát, doufám, že ti neudělám ostudu. Teda, co se týče sportu, no tak celý život tak nějak jako sportuju. Na Kypru jsem plavala hodně a dlouho a pak jsem přijela do Brna studovat, já jsem veterinářka, takže jsem chtěla jako vždycky být veterinářka a to nějak nešlo zkombinovat sport nebo na takový úroveň, jak jsem chtěla nebo jak jsem byla zvyklá a ještě k tomu studovat, tak jsem to nechala bejt a pak jsem přibrala. Já jsem říkala, že to mě nebaví. Já jsem měla fakt kolem 85 kilo, což je dost pro holku, která není tak vysoká, nejsem tak vysoká a na mě 85 fakt to vypadalo špatně a hlavně já jsem nebyla spokojená. Tak s mojou nejlepší kamarádku jsme začali cvičit normálně jakože fitko v posilovně a to bylo poprvé v životě, jak jsem jako cvičila takovým způsobem. A bavilo mě to. Ten režim, trénink, prostě to, že po škole mám co dělat a že to je čas pro sebe. A pomalu jsem začala tam dělat nějaký kamarády a známy a holka, která už trénovala, tak nějak jako dělala bikini fitness, říkala, že bych mohla zkusit nějakou jinou kategorii, ne bikini fitness, protože nejsem tak štíhla a by to na mě nesedělo, bych musela zubnout strašně moc, což bych nedala. A ona říkala, že existuje nová kategorie, jmenuje se to bikini wellness a že ty holky mají větší, silnější nohy, tak že bych to mohla zkusit. Mě volala její trenérka potom a bylo to. Jsem začala dělat bikini wellness. Hezky. Když se ještě teda vrátíme k tomu plavání, tak proč zrovna plavání? Jak se vlastně dostala k tomu plavání? Je, to je taky jako... trošku delší příběh, ale no, moje mamka měla něco z nohu, takže dělala fyzioterapii. Prostě ona musela plavat, protože nemohla běhat, nemohla na kolo, nic takového. Takže v podstatě ona zná mýho trenéra díl, než má mě. Takže když jsem se narodila a moje mamka je úplně magor, ona miluje sport, ona miluje všechno, kdyby to její zdraví dovolila, ona by dělala úplně všechno. Takže každopádně jsem se narodila, já jsem ještě jezdila na koně, já jsem dělala všechno možné a ona říkala, že moc si přeje, abych sem plavala. Takže jsem šla to zkusit a oni mě vybrali do týmu a za rok jsem byla na nějaký první soutěž, ne to, a já jsem dělala národní rekord a od té doby jsem plavala, prostě jsem byla jsem v reprezentaci, takže tak. Takže mamka za to může. Hezky. Tak to je super, to jsou skvělý úspěchy, ne? To si musela mít radost. A takový, jakže já všem říkám, že jsem plavala jako omylem, jsem začala plavat a pak omylem jsem tomu byla tak nějak jako dobrá, nechci říct, že jsem byla nejlepší, ale jsem byla jako dobrá a fakt omylem. Já jsem nikdy neřekla, že ježíš, já chci plavat, já chci být to, a nějak to šlo. A pak ses teda přestěhovala do Česka a ano. Jsi chtěla studovat a proč zrovna do Česka? Je, to je moje nejoblíbenější otázka. Taky omylem. Já jsem chtěla do Anglie, ale nebo do Anglie, já jsem chtěla to Scotland. A já jsem se tam nedostala. Oni říkali, že já mám málo jako zkušeností s tím, že jsem nepracovala, podle nich jsem nepracovala dost jako, že s nějakým veterinářem nebo něco, takže oni mě nevybrali. Tak jsem říkala, no tak nic, tak nechci nikam. A zase mamka byla z toho úplně hotová, že jsem v podstatě vždycky jsem viděla, co chci dělat, že chci být veterinářka, jsem neměla
něco na možnost, takže ona vygooglila něco, našla, že je univerzita v Brně. Já jsem byla jenom jednou v životě v Praze v roku 2003, si myslím, ano. Já na nějaký soutěž zase a jsem vůbec nevěděla, že Brno existuje. Jako neberte to špatně, jo, ale já jsem jako nevěděla, co je Brno. A ona našla, jak jsem řekla, online, že existuje univerzita tam a ještě k tomu veterinář, pro kterým jsem pracovala na Kypru, on vystudoval v Maďarsku a on mi říkal, že v Brně je to lepší. Takže já si myslím, že za 2 dny mamka volala, oni nám poslali ty zkoušky, ty přijímačky, nebo jak se tomu říká, jsem to dělala. Poslali jsme to zpátky, brali mě a za 2 týdny jsem byla v Brně. Hezky. Takže zase omylem. Ale jako i přesto, že se s tomu dostala takhle omylem, tak se s tom očividně našla a baví tě to. Mm. Myslíš jako veterinu nebo no, život ano, v Česku? No, můžeš oboje. Myslel jsem tu veterinu. No, veterinu určitě, protože já vždycky říkám, že bych nemohla dělat nic jiného. Prostě mě bylo 4, když jsem říkala, že chci být veterinářka a já jsem od té doby na to jako dělám. Jsem strašně ráda, že jsem veterinářka, že prostě v podstatě titul mám a že to dělám, že to je moje práce. Takže ano. Ano, jsem spokojená. Tady v tom Česku jsi se v tom teda taky našla. Ano. Jo? Ano, asi jo. Život tady... Rozmyslela ses tak nad tím? Jako život tady je... Není to vůbec špatný. Já si myslím, že je tady obrovský potenciál, že fakt to není špatný. Občas mě to mrzí, ten způsob, jak ty lidi se ke mně chovají, nebo celkově, jak se chovají, ale to je normální, to jsou prostě lidi, to najde člověk jako všude, to je jedno, kde bydlí. Ale to, ne, nebudu se stěžovat, fakt jako život v Česku je ok, je super, prostě člověk, jestli jak bude chtít, nebo jak milem se mu chce, tak všechno zvládne a to je jedno, kde bydlí. Já teda jako osobně nemůžu posoudit, jakoby, jak se ty lidi chovají třeba jako takhle, anebo i v zahraničí, jako protože jsem dlouho jako nikde nějakou delší dobu nežil, ale kdyby si třeba měla to, že mě třeba zajímá, na co třeba konkrétně narážíš, jak se lidi chovají, kdyby jsi to měla porovnat, to chování těch lidí třeba na Kypru a tady, v čem je to jakoby ten největší rozdíl? Že lidi tady v Česku nejsou tak friendly, nejsou tak open, což taky se nedivím. Já znám historii, já vím, jak to tady proběhlo všechno, je to těžký prostě žít takhle a oni mají úplně jiný zvyky než my, takže to chápu, se snažím to akceptovat a taky se snažím jako nějak se přizpůsobit, abych se mohla jako jaký insult. Ježiši. To neurazit. Jako, jo, neurazit nikoho, že prostě fakt se snažím tady bydlet a žít podle toho, jak žiju všichni, ale na Kypru mě přijde, že lidi jsou extrémně jako friendly, open, jsou v pohodě, oni jsou takový víc jako vyčilovaný, což taky chápu, protože když furt žiješ na zemi, kterým je 35 stupňů skoro 300 dnů v roku, takže ok, to sluníčko něco s tím udělám, moře a tak dále. Ale jak říkám, se snažím to nebrát osobně, i když občas je to těžký, ale jak jsem řekla předtím, je tady obrovský potenciál prostě. Tak to rád slyším, to je hezký, jakože s tím potenciálem. Jako, jo. Aspoň nějakou šanci nám dáváš. Jo, to je, hele, já jsem tady 10 let, takže furt šanci dostáváte, furt. Ale o to víc, si myslím, jako právě jak říká, že ty lidi jsou takový utlumenější a nejsou tak friendly, o to víc právě pak třeba vyniknou ti lidi, co jsou friendly, co jsou usměvavější a jako šíří tu pozitivitu, tak o to víc je pak příjemnější, když na někoho takovýho narazíš, že jo? Přesně tak. A fakt jich není málo. Já mám štěstí, že kolem sebe mám sami takový lidi. Jako samozřejmě, protože jinak bych nemohla jim nechat v mém životě, že jo, bychom se nerozuměli, ale fakt mám štěstí, že jak říkám, že ty lidi kolem mě jsou sami takový. Když jsme ještě teda u toho osobního života takhle, tak mě by docela zajímalo, jak jste se poznali s Matějem? Ve fitku, aha. Jo. A bylo to rovno na první pohled. Je to taky strašně zajímavý příběh a snad se nebude zlobit, ale je to prostě pravda. A třeba můj táta vždycky říká, že musí člověk říct pravdu, jinak se v tom ztratí. Já jsem věděla, že existuje a asi on snad taky věděl, že existuju.
Ale on měl asi, myslím, jinou holku, dlouho byl s tou bývalou a já jsem úplně byla mimo, jakože ve hlavě, takže jsem vůbec neřešila vztahy a takové věci. Ale já jsem, my jsme pak začali říct to typické, jako ahoj, se pozdravit, jako ve fitku. Já jsem neviděla, že on je tak jako dobrý sportovec, já jsem neviděla, já jsem jenom viděla vysokého, krásného jako chlapa, tak jsem řekla, ježiši, to je fajn, to mě baví víc, jako chodit cvičit. No a pak jsme začali psát a jsme šli venči psy a prostě nám to bylo jasné, že my se strašně moc rozumíme a od té doby jsme spolu každý den, celý den a tak. To je krásný, tak to vám určitě přeju a moc vám to spolu sluší. A děkujem. K tomu určitě, jak třeba pak probíhá ta příprava i na ty závody, ať už jako třeba probíhala na ty tvoje, anebo na Matějovy zápasy, se určitě ještě dostaneme, ale ještě když jsme u takhle toho osobního života, tak mě docela hodně zajímá ta veterina, protože já teda ještě než jsem narazil na tvůj Instagram, tak já jsem žil v takový iluzi, že veterinář je jenom takový ten hodný doktor, co pohladí to zvířátko a jakoby dá mu třeba maximálně injekci a jako už je to všechno dobrý, ale když jsem viděl některé ty fotky, tak to jsem si říkal, že to je vůbec zveřejně na tom Instagramu, že ti to třeba nezablokujou, že to je nějak úplně... Stalo se to už několikrát. Jo, no. Ano, stalo se to. Protože samozřejmě, a taky beru, že to, co zajímá mě, a nebo to, co mě přijde hustý, a tam to dávám to tam, protože zaprvé já jsem ráda, že se mi to povedlo a že jsem tomu zvířeti, že jsem mu pomohla, ale jsou lidi, kteří vůbec nesnáší krev a takové věci. Takže občas to zapomínám, ale pak Instagram to zablokuje a říkám, ježiš, tak jo, tak promiň. Ale ano, ten veterinář, nebo veterináři mě přijde, že celkově jsou jako hodný, ale no, jak říkám, jsem nemohla dělat nic jiného. A dělám veterinu trošičku jinak. Stalo se mi to několikrát, že jsem prostě byla v práci, sestřička volala lidem, ona jim řekla, že můžou dál prostě do ambulanci a oni na mě koukali a říkali, že nevěří tomu, že jsem doktorka. A nebo že jo, stalo se to fakt jako několikrát. Že oni se bavili. Stalo se to i s Matějem. Matěj byl za mnou, on byl se mnou v ambulanci, on mi dovezl, on je extrémně hodnej, takže on mi dovezl oběd a pak byl se mnou v ambulanci, protože ho to taky baví. A přišel pán s kocourem, který byl pokousaný nebo co si, takže on dal kocoura na stůl, já jsem ho vyšetřovala a pán celou dobu se povídal s Matějem. A on mu furt říkal, ano pane doktore, a to pane doktore, a já jsem prostě toho kocoura vyšetřovala, všechno jsem dělala a Matěj a pán kecali prostě v ambulanci spolu. To je hustý, no, to je zajímavý. A jako předpokládám teda, že tě ta práce extrémně baví, extrémně naplňuje, ale taky to musí být extrémně náročný, protože třeba už jenom to, jak jsme se domlouvali na tom podcastu, tak ty jsi psala, že no teď ještě operace, celý den tady jsem a takže, ale já to třeba mám tak s fitness a s trénováním klientů, že já to třeba jako sežere to strašně moc času starat se o více klientů a takhle, ale já to třeba ani jako neberu už vlastně jako práci, protože mě to extrémně baví a vlastně není to takový, že říkám, je už jakoby musím zase do práce, jako to mají třeba někteří lidi, ale říkám to, že když někoho ta práce baví, tak to vlastně ani nebere jako práci. Takže předpokládám, že to máš asi podobně. Přesně tak, máš naprosto pravdu, ale já si myslím taky, že to záleží s jakýma lidma jako pracuješ. To znamená, že řekneme tomu, že máš 10 klientů a že 9 z nich jsou úplně s prominutím prostě na hovno, že oni špatná komunikace, nechcou cvičit, prostě je to těžký, a tak to znamená, že budeš z toho víc unavený. Když pak pracuješ s lidma, který se mnou, s tebou komunikujou, spolupracují, pak to jde jako lehce, je to lepší. A já si myslím, že ty a já máme v tom štěstí, že naše, jako naše práce baví a naplňuje a ještě k tomu je to takový cherry on top, když pracuješ s dobrýma lidma. A ty teda kromě klientů, že jo, fitness, tak spolupracuješ i se zvířatama, takže to máš takový... To je ta lepší spolupráce, protože snad doufám, že ty tvoje klienty občas ti nekoušou nebo ti nechcou zabít. Což jako věřím tomu, že asi nějaký jo, podle toho, jak jim trénuješ a co jim dáš na trénink, že no. by chtěli tě zabít. Jako, no, zatím se mi to ještě nestalo, ale no. nebudu říkat nikdy. A třeba, jaká se ti stala nejhorší jako příhoda s těma zvířatama, když jako jsi říkala, že... No, spíš... No?
myslíš jako nějaký těžký případ, nebo... Mm-hmm. Jako i třeba, jako ať už třeba ta operace, anebo že třeba nechtělo to zvíře spolupracovat, když třeba nebylo v nějaký narkóze úplný. Jo, takže to jsou dva jiné případy. Spolupráce se zvíře bylo zase kocour, že vůbec ne, on se nenechal prostě chytnout. Hmm. Majitel si ho bál, my jsme si ho báli, protože oni fakt jako jsou jak dinosaurus, prostě to není kočka, to je něco jiného v ambulance, fakt je to zajímavý chytnout jako kocoura, který nechce se nechat chytnout, takže toto, ale nejvíc komplikovanější případ to bylo, když jsem pracovala v Brně, my jsme operovali, to bylo pejsek štěňátko a měl něco se srdcem, takže operace srdcím. A mě tam praskla velká žíla, takže začal krvácet do hrudníku, tak jsem si říkala, nebo prostě mi to jenom napadlo, že aha, už je to konec, tak je to špatný, ale naštěstí kolegyně mi říkala, že ne, že to dám, takže ať si uklidním a najdu to, tak jsem tu cévu našla, šila a pejsek druhý den šel dom. Tak krásný. Ale bylo to mega nepříjemný vidět, jak v tom hrudníku prostě najednou je krev. Prostě sami krev. Jako je to a přeci jenom jako, když člověk trénuje třeba s člověkem, jako teď to fitness naše, tak máš zodpovědnost za ten život toho člověka, jak se bude stravovat, jak bude cvičit, ale furt, když prostě máš na sále to zvíře, sice to není člověk, ale je to furt živá bytost a máš mnohem větší třeba zodpovědnost za ten jeho život právě a musí to být taky mnohem větší stres. Já si myslím, že to beru tak, protože my taky, jako Matěj a já, my máme 3 psy, takže vím, co ten člověk cítí, když to zvíře je nemocný. Třeba vím, jak mi je, když mimo psovi je špatně. A takže o to je to cítím 1000x víc, než když mě je špatně. Takže proto pokaždý, když vyšetřuju psa, kočku, kůň, cokoliv, a je to cokoliv jako zvíře, já vím, že ten člověk, který za mnou přišel, protože chce mu pomoct a já budu dělat úplně všechno, aby jsem pomohla. Tak to je stejné, jak třeba lidi, když trénují ve fitku a vidím, že dělají špatný dřepy nebo něco a říkám, ježiš, ty kolena, nebo něco, protože mě to líto ne, protože nevím, si přeju, aby všichni uměli dokonalý dřep, ale protože to zdraví, že jo? Mm-hmm. Protože ty kolena oni potřebují. Přesně, přesně. Jako já třeba dřív, když jsem jako začínal cvičit, tak právě pro mě prioritou bylo jenom to, jak vypadám a abych měl prostě svaly, abych se líbil holkám, ale postupem času jsem přišel na to, že ta forma, ta postava není vůbec funkční, že právě jako je důležitější mnohem to zdraví, to jestli fungují ty kolena, páteř, jestli zažívání, mikrobiom, tohle všechno jestli funguje a mnohem více jsem začal řešit to, jak to tělo funguje a jak se cítím, a ne jenom to, jak vypadám. A právě ty si třeba říkala, že jsi měla období, kdy jsi byla prostě, že se sama sobě nelíbila, byla si taková oplácenější a to byl tvůj největší impuls, že jsi chtěla jakoby vyrýsovat, vypadat líp, až se to jakoby překotilo do toho bikini, wellness a vlastně kam až to došlo, protože já jsem si zkusil jenom jedny závody a byl to pro mě strašný extrém, ta dieta a superkompenzace a všechno a říkal jsem si, zkušenost dobrá, ale znova nevím, jestli už bych do toho šel. Ty jsi měla těch závodů víc, jak ti to vlastně bylo? No, na to, že na první soutěž jsem měla přípravu 42 nebo 45 dnů, protože v podstatě já jsem si rozhodla v únoru, že budu soutěžit a soutěž byl v dubnu. Takže s trenérkou jsme říkali, jo, dobře, tak musíme najít nějaký způsob, nějaký zdravý způsob, jak toto dělat, protože, jak jsem řekla, jsem veterinářka, tak musím fungovat nějak ještě v práci, nemůžu jenom trénovat, spát celý den, regenerovat a to. Takže ona si rozhodla, že uděláme sacharidový vlny, ale s tím, že jsem třeba měla 3 dny po sobě 0. Takže to pro tu hlavu bylo těžký a pro práce taky. Já jsem opět cítila, že jsem unavená, že chce se mi spát, že nemám náladu se jako mluvit s lidma, ale i přesto jsem samozřejmě to dělala, protože jak jsme už jasnili, že mě ta práce baví, ale já jsem to cítila v sobě. No a první soutěž byl v dubnu, to bylo nějaká poharovka, prostě ona řekla, že zkusíme a uvidíme a bum, rovnou na pódium. Tak řekla, jsem řekl, a samozřejmě
sama sebe jsem, mně se to strašně líbilo, jak jsem vypadala. Prostě jsem byla strašně spokojená. A nevím, jestli to byly ty endorfins a adrenalina, všechno, nejenom skrz soutěž, ale to, že já jsem třeba ani nikdy předtím jsem nenosila kraťasy a pak najednou stojím na stage a mám na sobě bikiny a se směla, všechno v pohodě, takže to bylo úplně, úplně něco jiného. A takže to bylo taky impuls a ještě k tomu to, že jsem se dostala na pódium, jsem byla pyšná, protože bohužel jsem taková, že já neráda dělám things, věci jako half ass s tím, že jestli to budu dělat, já to prostě chci dělat. Naplno. To je přesně tak a to je ještě důvod, proč, když jsem přijela sem, jsem řekla, že už nechci plavat, protože jsem věděla, že nemůžu tomu věnovat tolik času, protože jsem, priorita byla, že chci to dělat školu, ale teď už to mám za sebou, titul mám a ještě k tomu mám nějaký jako volný čas a mě v to fitko fakt baví, jsem řekla, že mě to úplně nenaplňuje chodit do fitka jen tak, potřebuji nějaký cíl. No a pak byl ten IFBB, to bylo Fitness Mania Classic, Kladno, to bylo... Jo, tady, no, tam, no. Tam tady bydlím, no, tak od... Jo, vidíš, tak já jsem tam byla na soutěž taky, to byl druhý soutěž, to nebyla žádná poharovka, to je už jako Evropa. Trenérka řekla, že prostě na to mám, tak jsme do toho šli. Tak jsem tam vyhrála kategorii, protože u bikinách, jakože u wellness je do 163 a nad 163 cm, tak já mám jsem nad 163 a mám 1,71 m, furt malá, ale prostě nad 163. Tak jsem tam vyhrála kategorii, jsem byla první a pak jako druhá overall, protože to znamená, že ta holka, která vyhrála do 163, byla overallka. A pak byla pauza, zase jsem přibrala, zase jsem byla strašně nespokojená, a jsem dodržovala dietu a byl Diamond Cup v Praze 2019 a pak jsem byla třetí tam taky. Takže sami dobrý věci. Jo, je jako krásný. Mě to fakt jako bavilo, ta příprava a všechno a hlavně, jak jsem si cítila. Mně se to líbilo. Těžky bylo. A ty lidi kolem, jako třeba kolegové v práci, oni tomu moc nerozuměli, že držím dietu. Taková ta krabičková dieta, že jsem všechno vařila, všechno jsem měla sebou, jsem jako na oběd jsem neměla smažený sýr, ale jsem měla 100 gramů rýže, salát a krutím. Tak oni se na mě koukali trošku, jako proč to dělám a bylo to těžké, takže byla nějaká doba, že jsem si obědvala sama v kanclu, protože jsem neměla náladu slyšet takový keci. Já jsem prostě věděla, proč to dělám a mě to unavilo strašně moc, když 10 lidí denně ty říkali, dej si čokoládu, nikdo to nebude vidět, nikomu to neřekneme, ale to nejde o tom. Já bych to věděla, že jsem tu čokoládu dala, takže to je špatný, protože, jak jsme říkali, buď to dělat naplno, nebo vůbec. Jo, přesně, já to s tím naprosto souhlasím. Já jsem právě na těch závodech prvních byl, ještě když jsem byl na střední a studoval jsem grafický design, to nebyla žádná sportovní škola, takže právě tam to taky vůbec nikdo nechápal. Já jsem si vždycky mi dal krabičky a kromě toho, že to nikdo nechápal, tak všichni říkali, je fuj, to smrdí. A já jsem říkal, no. A oni všichni, ježiš, proč to zase jíš tady? A taky musel jsem se odříznout, dal jsem si sluchátka na hlavu a jedl jsem si prostě sám a ostatní šli vždycky do přestávku do Mekáče, tam přes ulici byl Mekáč, takže pak se tady si všichni přinesli do školy a jedli ten Mekáč a mě to jakoby na jednu stranu, mě to jako štvalo, na druhou stranu jsem měl v hlavě takový ten mindset toho, že jdu si za svým cílem, jdu si splnit to, co mě baví, co já chci prostě v životě dělat a to bylo jakoby zase super, protože takováhle fakt zkušenost člověka podle mě nejenom fyzicky, že vypadá líp, ale hlavně psychicky posune, že má prostě fakt lepší disciplínu a může to pak přenést i do dalších jako odvětví ve svém životě, že opravdu je schopný přesně se tak kousnout a posouvat se dál. Přesně tak, to je prostě tak, ale taky chápu, že ne každý na to má, ale mně to přijde, že oni aspoň ty, kteří na to nemají nebo nechtěli nebo cokoliv, jakýkoliv důvod, ať nás nechají bejt. To prostě je věc, která já nechápu. Já bych v životě nikomu neřekla, Ježíš, proč to děláš, anebo jak to děláš, anebo že on to dělá špatně a prostě ho nechám bejt, ať si dělat, co chce. Je to tak, no. A ono, jako častokrát jsem si říkal, že oni ty lidi jako chtějí tě jako kdyby stáhnout dolů na tu svoji úroveň. Ano. Je to takový... No, je to tak. Je to smůla, je to fakt smutný, ale je to tak. Ale člověk musí mít to nějak nastavený ve hlavě jako dobře a jít na to. A na to fakt jako mám štěstí, protože Matěj má úplně úžasnou hlavu. On to je
prostě já ho obdivuju každý den, to, co dělá, jak to dělá, proč to dělá, on je skvělý, takže to mi dává taky jako sílu a si říkám, jo, já jsem na něho jako pyšná a chci, aby byl pyšný taky, takže to je super, když máš takového člověka a jako partnera a jdete na tom spolu. Jo, přesně to. Určitě souhlasím, že v tom vztahu to podle mě musí fakt být na stejné vlně, že musí mít ti dva stejný mindset, že přeci jenom kdyby jeden v tom vztahu byl takový, že nechce se zlepšovat, nechce dodržovat třeba tu stravu ani ty tréninky a ten druhý by byl prostě, že opravdu chce se zlepšovat, chce na sobě makat, tak by to prostě jakoby nefungovalo, že jo. Mm-hmm. A zajímalo mě právě, jak jsi říkala, že se ti strašně líbilo, jak jsi vypadala v té dietě, na těch závodech, přeci jenom to je úplně špičková forma a člověk fakt jako se cítí dobře, nebo ne úplně, že se cítí dobře v té dietě, samozřejmě trošku trpí, ale vypadá dobře. A pak přeci jenom, když přijde ten off-season a člověk něco přibere a už se necítí tak dobře, nebo může jíst hodně jídla, takže se zase cítí dobře, ale když se na sebe podívá do zrcadla, tak se úplně tak dobře necítí. A mě by zajímalo, jak jsi vlastně řešila ten off-season, jak jsi vlastně psychicky na tom byla, když najednou tam ty kila začaly lézt nahoru, protože já třeba po svých závodech, já jsem na závodech byl vyrýsovaný, to bylo v nějakých 17-18 letech, jsem měl 60 kilo. A když jsem potom skončil, tak jsem nabral během jednoho měsíce na 90 kilo. Jo, úplně jsem se totálně vyhrál. Já taky skoro. Prostě to šlo pak úplně do háje. A dlouho mi trvalo nejenom ten metabolismus znova nastartovat, ale i psychicky se dostat na tutu. Jak jsi to třeba ty pak zvládala? No, se mnou je to taky divný, protože trenérka furt říká, že já mám off-season třeba měsíc, než si rozhodnu, že jdu na soutěž. Prostě já potřebuji minimálně měsíc a půl nebo dva měsíce a já jsem ready. Protože, nebo díky bohu, nebo co si, já mám tu genetiku takovou, jak mám, že jeden kamarád mi furt říká, že abych, kdybych hrála jako karty, abych furt měla svaly. Prostě je to, jsem tak jako nastavená. Takže ano, off-season je příjemnější v tom, že člověk může si dovolit jako víc věcí, ale jak říkáš, pak ve hlavě jsem to měla jako, že nejsem spokojená v podstatě. Je to sice hezký, že si dám, nevím, donut a neřeším to, ale pak si na sebe podívám a říkám si, ale já to nechci takhle. A to podle mě souvisí s tím, co ten člověk chce, jak chce vypadat, jak ho to baví. Jsou lidi, třeba když oni mě viděli, když jsem byla v přípravě, říkali, no tak to je moc, tak to ne, tak to vůbec a takové věci. A třeba to se mi stalo i ve fitku, že holky se na mě koukaly, říkali, tak to je humus, to je hnus. Jako když jsi byla vysekaná? Ano, přesně tak, já jsem měla úplně krásný six pack, úplně jsem vypadala, jak říkám, já jsem byla spokojená a pamatuju, že jsem byla na leg pressu a dvě holky jsem měla sluchátka a ještě k tomu většinou lidi si myslí, že nerozumím česky, což občas je výhoda, ale to je to. No a oni stáli vedle mě a říkali, no tak to je hnus, tak to je moc, to je není ani ženská a takové věci, což mi přijde zase v tom, co jsme řešili předtím, že ať si člověk dělá, co chce, jak vypadá, jak chce, prostě jestli mě to baví, co jim je do toho. Ale to, takže off-season se mnou hraje samozřejmě roli, co se týče nálada a takové věci, ale mně to přijde, že to stojí za to mít trošku jako hlad, než být jako furt spokojená, že si dáš donut a co si, ale protože když mám hlad, vím, že pracuju na nějaký cíl. Mm-hmm. Takže asi, jo, asi tak. I s tím hladem a s nějakým tím cílem, tak člověk má v životě jakoby za čím se hnát, na co, jakoby, za co může bojovat, na co se může těšit a to je podle mě jakože hodně super. Já třeba sám musím mít i ten program přes ten den jako hezky plný, nějakých aktivit, nějaký práce a jakmile je to volný den, kdy nemám vůbec co na práci, tak mě to prostě nebaví, jakože mně přijde, že se vůbec neposouvám, že to je prostě takový jako o ničem, takže vždycky mám radši to volno i takový aktivnější. A ještě když se vrátím k tomu, jak tě ty holky komentovaly, tak právě častokrát to třeba vidím u nějakých hezkých holek, co mají prostě fitness, hezkou postavu, že komentujou chlapy a že jim napíšou, no tak takovýhle holky už se mi ani nelíbí, to je spíš chlap, jo, to už není ani holka. A přitom, když se pak člověk podívá na ten profil toho chlapa, tak je to nějaký tlouštík, prostě co vůbec nikdy necvičil a prostě nemá ani vůbec co komentovat. A je to o tom zase mindsetu, no, jakože já jsem nikdy neměl potřebu komentovat něčí jako cizí,
jako formu nebo nějaký jeho lifestyle, prostě ať si každý dělá, co chce, že jo? Když mě toto vadilo, když jsem třeba říkala i mamce, že mě to vadí, když prostě, protože co si budem, furt jsem holka, ženská a každá to má ráda, když lidi říkají, že jí to sluší a takové věci, takže když 10krát denně jsem slyšela fuj svaly, tak jsem řekla, no bohužel, prostě já svaly mám a svaly vždycky budu mít. Tak jsem to řešila s mámou, že ty lidi říkají takové věci, tak ona mi řekla takovou krásnou větu, což asi se nedá úplně přeložit do češtiny, to je, že ten, který nedancuje, to, no počkej, to, já to, anglicky. To řeknu anglicky, aha, že the one who's out of the circle judges the most, že jako ten, který stojí a jenom čumí a nic nedělá, má tak takový tolik keců času, že to jenom řeší. No, takže ona mi říkala, ať si zavírám uši a oči a že ať jdu dál, a to je jedno, co oni říkají. Je to jenom indikace, že oni nemají co řešit a řeší tebe v podstatě. To je hodně dobrý pořekadlo nebo takový jako motto. Já vždycky na konci až podcastu tak se každýho ptám, jestli má nějakou radu na závěr nebo nějaký motto, co by mohlo lidem pomoct nebo motivovat. Tak tohle si určitě musí zapamatovat a na konci to říct. Mamka bude ráda. Aha, jak jsme se ještě bavili o tom off-seasonu, tak naopak, když přejdeme do té diety, do toho, kde člověk má fakt jako ten hlad, že jo, a úplně jako vyždímanej, tak častokrát to jako dost leze i na ty nervy, protože když já třeba osobně, když jsem hladovej, tak jsem úplně nepříčetnej, proto jsem taky experimentoval jako s půstama, že jsem se snažil jako držet třeba na 24, 48 hodin půst. Ježiši, to jsme zkusili taky, no. Abych fakt jako se naučil pracovat i s tím hladem, a protože právě třeba v té dietě, jak jsem měl ty malý porce ještě, jak se člověk najedl, ale prostě nedosytá a najednou další 22 hodiny, no tak teď jako úplně zase nervy, že, co budu dělat, a úplně to pak častokrát v té domácnosti i dost jako vře, tak jak vlastně tu finální, tu koncovou dietu si třeba zvládala a jak to vlastně třeba i ten Matěj zvládal, protože ten má taky takhle vlastně náročný ty přípravy, jak to vlastně vypadalo? Ano, má. Ale zaprvé, když Matěj drží dietu, je to dost nefér, protože on třeba za měsíc a půl zhubne 10 až 12 kilo. Ale on zhubne prostě přirozeně. On jenom si dá půlku toho, co on jí normálně, a bohužel je to prostě chlap a hormony a všechno, co si, ta chemie tam funguje úplně jinak. Takže je to nefér, a to budu prostě v tom stát, že je to nefér, ale samozřejmě mi to nevadí, já mu to přeju, je to sice, je to hezký, když vidím, že ta váha jde dolů a on je taky spokojený, a on to třeba má podobně, jak to máš ty, že když on má hlad, takže máme tichou domácnost, prostě nemluvíme, protože vím, jak se cítí, vím, že ho to bolí, vím, že prostě není to příjemný, vím, že on musí tu hlavu nějak tom, s tím jako pracovat, a je to stejné se mnou, když mám hlad, takže nechci mluvit. A jak jsi říkal IT, je to hezky, když prostě máme co dělat, že si říkáme, OK, že jdem venčit psy, nebo jdem běhat, nebo budeme si koukat na film, a většinou, když si koukáme na film a máme hlad, jako spíme, což je fajn. A když jsem v práci, taky to mám jako narváno a plno, takže nemyslím na tom. Ale samozřejmě nálada není úplně jako top, ale jde to, protože víme, že prostě pomalu a jistě si dosáhneme to, co chceme. Takže je to tak. Ale není to katastrofa. Spíš jako týden, třeba když Matěj má fight week, vím, že už jsme tady, že je to super. A vím, že on se těší, že jdem si nakoupit, že co si dá potom povážený, že si dá vodu, že si dá nějaký prostě Pringles, miluje slaný věci a takové věci. To stejně se mnou. Když vím, že prostě budu stát na ten stage a snad si budu ještě na ten podium, takže budu spokojená, a pak si dám, nevím, co chci. Většinou jsem chtěla zmrzlinu potom. Jo, nejoblíbenější cheat zmrzka? No, zmrzlinu. Ben & Jerry's. A já jsem to sežrala úplně celý a samozřejmě pak bylo zlé. Ale bohužel, stálo to za to. Jo, ty jsou skvělý. No, nebo třeba ještě ta Häagen-Dazs a takový podobný. To jsou dobrý, jako ty kelímkový. Jsou přesně tak, ty kelímky, jak říkáš. No. Prostě to je kelímek, to si dám celý. A vlastně ty jako z pohledu té výživy, když to vlastně do toho máš takový náhled, tak přeci jenom ten Matěj, že jo, když potřebuje schodit
tak potřebuje schodit jenom ty kila. Vlastně mu úplně nejde o to, jak moc udrží svalové hmoty, ale jde mu o to, aby měl nějakou sílu, aby měl pořád, jakoby, aby byl Přesně aktivní. tak. A vlastně jenom bude o to, ať tam lítají ty kila dolů a pak to jde i vlastně v té superkompenzaci. Záleží, jak mu jde ta váha samozřejmě v průběhu té přípravy, ale právě třeba Carlos tomu se to teď nepovedlo, že jo, ten to všechno chtěl jako schodit z té vody, pak na to taky doplatil. A vlastně ty na druhou stranu, tak to by tam jde hlavně o ten vzhled. Nejde ti tam tolik o tu sílu, o ty Přesně kila, tak. ale o to prostě, jak to bude hezky vypadat. Takže jak by si to popsala, že se liší ten přístup k té stravě? No, jenom chci říct, jestli já vím, že ty jsi teda zmínil toho, to je pan Carlos Vemola, protože já ho neznám, takže já mám respekt pro něho, že jo, protože je to furt sportovec, je to atlet. No já taky, já ho zbožňuji. Já si myslím, mě to extrémně, ale extrémně bavilo, jak jsem četla ty komentáře, že prostě oni hejtovali tak moc, já jsem si říkala, Ježišmarie, oni v životě toto nemuseli dělat, v životě. Nikdo neví, jak je to těžký, co to znamená prostě toto dosáhnout a ještě k tomu, promiň, ale prostě on váží normálně víc a zhubnout tolik a ještě k tomu ta voda a to tělo, co v tom, no prostě katastrofa. Já jsem to četla, jsem měla nervy jenom z toho, že jak říkám, já ho ani neznám nějak osobně, ale jenom to, že to je nějaký člověk, který je sportovec, takže okamžitě mám pro něho respekt. To je jedno a dělat cokoliv jako sport. Já hned mám pro něho respekt. Se mu nepovedla váha, no okej. Okay. A on se snažil, nešlo to, šlo o zdraví, takže konec. Když nemám nic hezkého říct, jak nebudu říkat nic, místo toho, aby jsem psala, Ježíš, on je to a je špatný. No prostě katastrofa. Každopádně ano, Matěj neřeší, jestli má sixpack nebo ne, a když, jak říkám, je to nefér, furt má, a když má 96 kilo, anebo i když má 84, takže furt to tam je. Ale ano, on to má víc náročný, protože on tu sílu potřebuje. Potřebuje furt ještě, jak je fight week, aspoň jeden nebo dva tréninky si dát, jo, takže potřebuje tam v tom jako to, ale my, jako lidi, kteří dělají kulturistiku, ne my. Já jsem byla na třikrát na soutěž, takže taky nechci říct, že je to stejný, jak když to někdo dělá jako roky, že jo, ale je to taky těžký nepít vodu, třeba den a půl, a ještě k tomu musíš být na pódium a máš křeče, musíš pozovat, musíš všechno tam nějak zatnout a usmívat se a být jako hezká a myslet si, že všechno je v pořádku a ve hlavě všechno, co máš, je baget se sýrem třeba. Takže se mnou je to tak, že poslední týden, je, než jdem na soutěž, je ta voda prostě nejvíc důležitá a pak ten diuretický čaj, taky velmi příjemný. A ten den, jak je soutěž, prostě na nic jiného nemyslím, než to. A to máme za sebou. Ale jak jsem řekla, mě baví ten proces, jinak si myslím, že by to nestálo za to. No, je to tak. Máš naprostou pravdu. A i u toho Matě, jak říkáš, že je to nefér, tak on ještě k tomu, jaký je strašný dlouhán, že jo? Jemu se to všechno hezky rozloží a vypadá prostě furt dobře, i když vlastně čítuje vlastně off-season. Ano, ano. A pak to jenom vlastně stáhne ty kila, furt vypadá dobře a vlastně... Ano, a tak mi řekni, jestli to je fér. Já musím být extrémně hubená, aby jsem si říkala, že no, nějak vypadám, ale to je prostě jenom forek, jako... No, ale každá holka prostě ví, jak se cítím. Věřím tomu, že holky, který se snaží zhubnout nebo se snaží jako nějak vypadat, oni ví prostě, že to není úplně lehký, že to stojí čas a sílu a všechno, ale pak fakt to stojí za to. Ale jako nejenom jako genderově mezi klukama a holkama, ale i jako celkově bych řekl, že jakoby tu genetiku prostě neovlivní člověk, ale je to nefér, že prostě třeba mně nerostou ty svaly tak hodně, jako třeba některým jiným jakoby sportovcům, nebo nejsem tak vysoký, nebo třeba fousy mi prostě vůbec nerostou skoro, jo? A prostě na to nevadí. I u těch holek prostě některých tak, to taky mi přijde, že některá jako je rovnou vysekaná, jakoby, protože třeba od malička, jakoby, od rodičů má prostě daný, jakože je víc jako vyrýsovaná a někteří jsou zase jakoby silnější, jo, ale zase není to jako něco prostě, co by bylo špatně, prostě
každý vypadá podle mě dobře svým jiným jakoby způsobem. Není to tak, že Ano. něco by bylo špatně, něco dobře prostě. A jakoby, když někdo prostě jakoby říká, že jo, já nemůžu zhubnout, protože mě to nejde prostě, tak to je jako blbost. Každý může vypadat hezky, když na sobě bude pracovat, jenom jakoby někomu to třeba půjde o trošičku lépe, někomu prostě třeba o trošičku hůře, ale jakoby každý může vypadat dobře. A já si myslím, že to taky jde o tom, že člověk musí to brát, že to je životní styl. Já jsem, když jsem furt tomu říkala, že to je dieta, že to je dieta, že držím dietu, tak jsem furt měla ve hlavě, že Ježišmarja, jestli si dám 100 gramů nebo 110 místo 100 gramů, tak už je to špatný, už je to konec. Takže pak člověk to musí nějak brát, že OK, já takhle chci žít, takhle chci vypadat, vím, že abych sem vypadala takhle, musím dělat to a to a to. A pak to dává smysl. Mě to mrzí, když lidi si cítí jako špatně, když oni myslí, že držím dietu, takže nic si nemůžu dovolit. To není pravda. Prostě. A ještě k tomu, jak jsem řekla, že jsem dělala ty sacharidové vlny. Si myslím, že toto pro holku není úplně super. Já si myslím, že pro holku pak ten jojo efekt je úplně šílený. A pak je to o tom, jako těžší tu váhu jako schodit. Věřím tomu, že je nějaká teorie na ty sacharidové vlny, která jako funguje, ale to se dá dělat ještě jiným způsobem. No, jako třeba pro mě, jako ještě k tomu, že pracuju, že potřebuji fungovat, ty sacharidové vlny teda vůbec, ale jak říkám, abych sem nemusela dodržovat ty sacharidové vlny měsíc do závodu, pak potřebuji žít jinak. To znamená, že nemůžu si dovolit ten donut. To znamená, že musím si dát trošku pozor, protože nemusím, ale chci. No, aby jsem se nemusela trápit tolik a aby pak ten jojo efekt nebyl tak šílený, protože nejenom skrz to, jak vypadám, ale jako skrz zdraví a ještě ten metabolism, protože furt potřeba by byl funkční, aby jako ne, že spál a nebo jde to hyperdrive. Aha, jo, přesně jak jsi říkala o tom nazývat to dieta. Mě prostě častokrát klienti nebo i prostě jenom sledující napíšou, a jakou teda ty držíš jako dietu, aby si vypadal takhle dobře? Já nedržím žádnou dietu, já to mám prostě jako celoživotní styl, že nějakým způsobem si vypozoruje člověk, co tomu tělu sedí a to je to nejlepší, jo, jakoby, že třeba někdo bude říkat, sacharidové vlny jsou nejlepší, někdo říká, ketogenní dieta je úplně nejlepší, někdo říká low carb, někdo říká paleo a někdo prostě, jo, a reálně všechny ty diety mají tak nějak společný to, že tě dostanou do vlastně kalorického deficitu a prostě pro každýho je to udržitelný jiným způsobem, jo, někomu víc sedí ty tuky, někomu víc sedí tyhle potraviny, někomu jiný potraviny a ta nejlepší dieta je podle mě taková, jaká je pro toho člověka nejdéle udržitelná, pokud si prostě dokáže. Já vždycky říkám, že vlastně nikdy by se neměl přizpůsobovat vlastně náš život nějaký dietě, ale měl by se přizpůsobit nějaká ta dieta našemu životu, takže. Přesně tak, já naprosto souhlasím. A to, jestli chci přidat, že jestli poslouchají nějaké holky, které snad doufám, že ano, protože je to strašně důležitý. Když jsem já třeba byla v off-seasonu a každý pondělí jsem řekla, jo, že bude, prostě už jdem na to, že začínáme. A stalo se něco, že jsem to nemohla, i pro chlapy, samozřejmě to všichni, a stalo se něco, že jsem nemohla, třeba jsem musela akutně na sál, jsem nestihla oběd, tak jsem pak řekla, ok, furt nebudu jíst dneska, ale pak druhý den jsem měla šílený hlad, tak jsem žrala úplně všechno. To je taky špatný, já jsem si sama trestala, protože jsem řekla, tak jsem to dělala špatně, takže já jsem používala jídlo jako punishment. Jako trest, což není správný. Musíš mít jako dobrý vztah s jídlem, protože to je v podstatě, co ti dává energie, co ti pomůže fungovat, žít a tak dále. Takže ta hlava, ta mentalita, proč to děláš, jak to děláš, je to strašně důležitý. A mně to přijde, že ale víc holek to takhle dělají, že oni si říkají, já nebudu prostě, já si nedám nic celý den, nebo si dám jenom čaj, nebo si dám jenom něco. No něco prostě a oni to takhle dělají 3 dny a pak 4. den jsou úplně zaprvé hotoví a pak si dají velké jídlo, jím je špatně a pak hned 2. den si říkají, ježiš, mě je blbě, protože jsem jedla, takže funguje, když nejím, takže zase nejí a je to šílený. A mně to zase jako přijde velká škoda, protože to není těžký učit se s tím tak nějak jako pracovat a žít s tím.
samozřejmě, když to říkám takhle nahlas, sama sebe říkám, že kecám, protože já jsem dělala spoustu chyb, že jo, v tom, jako, protože než člověk najde svůj způsob, tak samozřejmě dělá chyby. Hmm. Ono to samozřejmě, to. Když se v tom člověk nevyzná, působí strašně složitě a ono jako nechci zase, aby mě někdo jako pochopil špatně, jako don't get me wrong, jo, prostě je důležitý prostě aspoň ty dobrý základy znát a podle toho se k tomu tělu chovat. A to jestli pak třeba do hloubky to budu víc studovat a zjišťovat si víc o makroživinách, o původu různých potravinách a tak dál, to je určitě důležitý. Ale takový ty základy všeobecný, hlavně ta psychika, jak by člověk prostě neměl mít to špatně nastavený, to je podle mě to nejdůležitější, protože častokrát já se setkávám s tím, že třeba u jednoho klienta on právě to furt vidí jako, že něco jako co musí dodržovat nějakou přísnou dietu a že všechny špatné jídla jako už nikdy nesmí. A já říkám, to je špatný přístup. On prostě třeba chtěl si dát nějakou tyčinku sladkou, nějakou Twixku nebo Snickersku nebo něco. A on jako, no, jako bohužel jsem si jí dal. A já říkám, to nevadí, tak si prostě kousek třeba dej a navámej si to třeba do ovesních vloček. Prostě ať víš, že to je jako, může to být klidně součást prostě zdravýho nějakého jídla a nemusí to být tak, jako, že když si dáš sladkou tyčinku, že máš najednou celý den zkažený prostě a už nemůžeš dělat progres. A je občas těžký a někoho jako opravdu přesvědčit, že to není něco, co by člověku zkazilo opravdu celou tu dietu, ale že to opravdu může být nějaká jako součást procesu. Ano, ano, ano. A mně se to stalo, to bylo nějaké 2 roky zpátky, když jsem byla naposled doma jako na Kypru, já jsem držela už dietu, protože jsem věděla, že bude Praha. Ale já jsem měla dom třeba jenom na 14 dní, protože kamarád měl svatbu a já jsem se na to strašně těšila. Jak jsem měla dom, jsem měla všechno nachystané, všechno v pohodě. Týden jsem dodržovala všechno a i na Kypru, což je strašně těžké, protože máme extrémně dobré jídlo. A můj táta vaří strašně dobře, ale i přesto jsem furt jedla prostě krabičkovou dietu. A pak jsem byla na tůst na svatbě a já jsem si dala něco, kousek ten jako wedding cake a pak jsem řekla, už je to konec, katastrofa. Tak a pak týden pak jsem žrala špatně. A pak když se na to podívám jako zpětně, si říkám, jako proč jsem mohla říct, ok, dala jsem si kousek dortu, tak druhý den to nějak jako upravím a nebo prostě budu běhat, plavat se psem, s koněm prostě nějak jako deal, ale místo toho, aby jsem řekla toto, jsem řekla, aha, už je to konec a já jsem pokračovala v tom, což je špatné. Takže toho klienta jako chápu. A ono je prostě, i zrovna s předchozím hostem podcastu jsem se o tom bavil, že i kdyby si měla 2 úplně stejný lidi, stejně vycvičili, a jedli by úplně stejně, ale jeden z nich by se celý den třeba stresoval, procházel by s nějakým těžkým období, nebo by měl stres z práce, nebo takhle. A ten druhý by byl fakt v naprosté pohodě, vůbec by se z toho jídla nestresoval, užíval by si, těšil by se na ty jídla. Tak sice by to bylo stejné množství kalorií, stejné jídla, stejný lidi, ale ten, co by byl fakt opravdu vystresovaný, by měl daleko horší postavu, než ten, co by byl v tom klidu a těšil se na ty jídla, protože opravdu to tělo nedokáže pak tak dobře zpracovávat to jídlo, nedokáže se vůbec ani, a je dokázaný opravdu na studiích, že člověk, když je v tom stresu, tak to ukládání tuku je mnohem pak větší. Jako. Ano, je to tak. A ještě k tomu prostě on zbytečně měl blbý náladu, nevím, celý den skrz to. Takže ano, naprosto s tím souhlasím, že člověk musí to brát nějak jako easy. Přesně tak. A když jsi mluvila o tom, o těch dobrých jídlech právě u vás na Kypru, tak ty jsi říkala, že tady třeba tvůj nejoblíbenější cheat, že se fakt jako, když bys měla něco dát, tak třeba ta zmrzka, že jo? A vlastně, co třeba bys si nejradši dala ve svojí rodní zemi? Oh my god. Tak klidně víc počkej. Toho řekni. Ježiši, teda úplně to lítá v hlavě. A já pamatuju, to bylo nějak půl roku zpátky, že moje mamka nám poslala jídlo, jako 7 kilo, fakt balíček samý jídla. A Matěj poprvé si dal šušuko, se to jmenuje, a to je jako sladký, ale to je z ovoce, to je hrozen, jako když děláš to víno, to je to wine. Jo, hroznové víno. Takže s tím prostě ještě tam jsou ořechy a takové věci a fakt jako to chutná mega dobře. Tak toto bych si dala. Toto mě chutná. A ještě, já jsem to tady neviděla, ani neexistuje. Anglický název je to Ladies Fingers. Můžete to vygooglit. Ladies Fingers. A to je
smažený pečivo něco, tam jsou ořechy a jako vrchu je syrup. To je mega dobrý, protože na Kypru tady je tam, našel jsi to? Koukám, povídej, no, na Kypru tady je takový to, na Kypru prostě ta kuchyně nebo způsob, jak vaříme, je to hrozně jako Mediterranean, arabský a takový věc, protože jestli nikdo, jakoby, no, to ano, asi nebude ježiš, vidět. To je jakože, takový, jako víš co, to vypadá jako divně, ale... Ale jakože chutná... vypadá to chutně, jakože... Oh my god, tak to je jakože mega good. A co to je to zelený? Počkej, nějaký zelený, ukáž. Lady, no, jakoby, speak, kde se smyslí zelenici. Taková jako zelenina. No, to asi nebude vidět moc. Vidíš to? Není to vidět. Ne, to si myslím, že ty máš něco slaný. Tak třeba zkus vygooglit. Víš co, já ti to pošlu přes Instagram, najdu tu fotku, já ti to pošlu. No, tak, teprve uvidíš. Jasně, ale tak teď to nemusíme, když tak potom. Ne, potom. No, jasně. To je prostě extrémně dobrý. Ořechy, syrup, med, takové věci. No, ale taky vlastně jedno z témat s předchozím hostem bylo to, že ten mikrobiom, že vlastně mnohem lépe pak reaguje, když takhle třeba z různých kultur máš vlastně ochutnáváš i různý druhy jídel a právě jsem třeba vůbec neznal ty jídla, o kterých mluvíš a jsem zvyklý na takový klasický, že jo, jakoby jídla, co máme tady u nás v Čechách, ale bylo to, měl jsem to ještě daleko horší, byl jsem zvyklý jíst jenom rýži a kuřecí maso jako klasická kulturistická strava a právě to je úplně jako zbytečný dávat tomu tělu furt dokola jenom to samý. Ta strava může být hezky pestrá, vyvážená a právě bavili jsme se i o tom s tím předchozím hostem, že čím je to třeba pestřejší, jak člověk třeba i cestuje a ochutnává různé ty kuchyně, ano, tak tím lépe potom má jakoby ty bakterie v tom svém mikrobiomu uspůsobené a že je to mnohem pak lepší, no. No, ty moje bakterie jsou vycestovaný dost, takže jo? jo, tak to. Ale pravda je taková, že my třeba každý ráno si dáme vajíčka. Nám prostě vajíčka chutnají. Já tak jako to neříkám, já taky jim každý den jako vajíčka. Jo, ale jako já jenom chci říct, že to, že pak mě dělal jídelníček Janda Caha, který je v tom úplně jako, on je neskutečný, fakt. Aha. On je neskutečný. Dělá? Takže on mi dělal? On mi dělal jídelníček a to furt mám. Aha, jasně. Takže a jak jsem řekla, že prostě chci začít znovu, protože v červnu letos je Diamond Cup v Ostravě, abych chtěla to zkusit, takže jedu podle toho, protože to fungovalo předtím, před covidem, jako fakt to fungovalo, za 2 týdny jsem zubla 4 kila a jsem neměla hlad, jsem se cítila dobře a bylo to fakt jako báječný a to se dá, to je dodržitelné hlavně pro mě, to nejsou jako žádný sacharidový volný, to je jídlo, který můžu mít jako celý život a budu spokojená. Každopádně s tím, že já jsem mu řekla, že nám jako strašně chutnají vajíčka, tak on jenom tam přidal, třeba si dám vajíčka a vločky a udělám si omelétu a to chutná úplně suprově a mám tam všechno, co potřebuju a mě to drží 4 hodiny než to další jídlo a to úplně je taková malej detail, ale fakt to funguje. Vím, že jsou lidi, kteří nesnáší vajíčka nebo vločky nebo cesí, ale jenom jako pro nás to fungovalo, pro mě i pro Matěj, protože on a já máme strašně podobný takový taste, takže to nám vyhovuje, prostě takový životní styl. Jo, vajíčka, vločky, rýže a maso. To mám naprosto stejný a věřím, že spousta fitnessáků má tohleto stejný, protože jsou to jako plnohodnotný celiství jako potraviny, jo, jakože já vždycky říkám takový nepsaný pravidlo, že když je to čím méně, je to průmyslově zpracovaná potravina, jako třeba mražená pizza, to prostě někdo vyrobil a si to dáš jenom do trouby, ale na druhou stranu ty vajíčka, nebo ta rýže, vločky, no, to reálně najdeš v přírodě, to je prostě něco, co je snadno stravitelný pro to tělo a dobře využitelný, takže a kromě toho mě osobně to taky třeba strašně chutná, takže to je pak jako super zařazovat do té diety. A co se týče třeba doplňků stravy, když jsme u té stravy, u té nějaké přípravy, diety, využíváš nějaký vůbec? Nebo? Matěj říká, že si bude ptát, že si se ptáš a že to bude katastrofa, protože já nic nepoužívám. On říkal, že jsem snad první člověk na světě, který dělá to, co dělá a dělám to, jak to dělám a prostě nic. On, pravda je, že... Když potřebuji nějaký spalovač tuku, takže máme od Actinu jako Synephrine a
kofein. Mm-hmm. Takový ty prášky, ale to je prostě všechno. A mě to mrzí, protože vidím, jak vypadají ty protein shakes a takový různý věci a vypadají krásně. Prostě oni jako z pohledu jako business to mají dobře vychytané, že člověk to chce jako mít doma, ale já to nepoužívám. Nepoužívám to, no. Ale měla bych třeba. Nemusíš. Ale třeba v životě se mi nestalo, že mám křeče. V životě se mi nestalo, jakože v přípravě, že nevím, že mám nějaký, že mě bolí svaly nebo něco, což Matěj si říká, že toto je nefér, že mě nikdy nic nebolí. Jo, to je zase jako geneticky seš nadaná zase v tomhle. On říká, že toto je nefér, ale protože fakt třeba když trénuju, nebo když jsem byla s tou trenérkou, protože samozřejmě teď nemůžem skrz COVID, ještě k tomu ona je v Brně, já jsem v Praze, ale to ona je tak jako skvělá. A když jsme byli spolu a trénovali jsme klasickou, můj nejoblíbenější leg day, já jsem myslela, že umřu a třeba minuta potom jsem byla úplně v pohodě. Jsem to mohla dělat 600krát. Ale no. Jako já jsem právě, a jak jsem měl to období, když jsem začínal vůbec s tímhle životním stylem, tak já jsem vyzkoušel úplně všechno, všechny nakopávače, všechny proteiny, BCAAčka, kreatiny, co si můžeš představit, to jsem všechno na sobě zkoušel, bral jsem to, jsou to legální doplňky stravy, takže jsem si řekl, když mi to pomůže, bude to jedině dobře, když mi to nepomůže, tak se nic nestane. A opravdu jako v průběhu těch let jsem zjistil, že opravdu všechny ty základní věci, co člověk potřebuje, má v tom jídle. A všechny ty doplňky navíc už jsou jenom jako doplňky, takže jako jo, využiju právě třeba ten protein, využiju nějaký ty doplňky, ale pouze v případě, v nějaký dny, kdy mi to v tom jídelníčku chybí, kdy prostě nemám dostatek něčeho, tak si to jako doplním. A nebo třeba, co piju jakoby každý podcast, což je i partner tohohle podcastu, tak je Kratom. Slyšela jsi o tom někdy něco? Ne. Kratom je to bylina jako látka, nebo bylina prostě, kterou v Ázii jako tamnější rolníci, když byli jako na poli a prostě pracovali, tak tam přežvikovali ty listy a zjistili, že jim to hodně jako zlepšilo pozornost. Že ono je to jako příbuzný opiátům, ale v té malé dávce, když si to člověk dá jako jenom ten list, nebo v prášku je to, se to prodává, tak ono to právě pomůže zvýšit tu pozornost a že člověk třeba se může lépe učit nebo lépe také třeba jako točit podcast nebo cokoliv. A já jsem tomu právě taky nevěřil a pak mi právě od Rajkra tomu tak mi poslali jako na zkoušku pár těch balíčků, tak si říkám, tak za to nic nedám, vyzkouším si to. A opravdu jako vždycky je to můj takový rituál, že si, když mám právě víc práce přes ten den nebo tak točím ještě ten podcast na večer, tak si vždycky dám do shakeru a je to jako, za mě to je jako super, ale je člověk na to může být hodně lehce závislý, jo, je to spíš takový jako stimulant, něco jako káva, jo, a spoustu lidí jsou závislí na kávě, že ráno si musí dát kafe a jinak bez toho nejsou schopni fungovat, takže se stimulantama, tak já vždycky říkám, že opatrně, že to je vždycky dobrý sluha, ale špatný pán. Chápu, no chápu, máš pravdu, ale je to z ní zajímavé, fakt toto, ale jak říkáš, když to je něco jako extra a ti to opravdu pomůže, tak to bych taky ráda vyzkoušela, ale zatím jsem nenašla nic takového. Přesně, je to tak, no. A co se týče tréninku, tak vlastně jsme to probírali nějakým způsobem stravu, ty doplňky a jak vlastně vypadá tvůj wellness, fitness, trénink, když třeba se zrovna jako připravuješ, anebo klidně i v tom off-seasonu, protože jsou takhle sportovci, kteří preferují třeba spíš jako těžký váhy a komplexní cviky, jako benče a dřepy a tak. A na druhou stranu jsou třeba sportovci, co preferují spíš nějaký jako izolovanější cviky, spíš třeba na strojích nebo tak, nebo s vlastní váhou. By mě zajímalo třeba, jaký styl tréninku vyhovuje nejvíc tobě? Já miluju tréninky na stroje, prostě machines, miluju, potřebuju machines. Mm-hmm. A bohužel nevím, mě to tak jako moc nemotivuje ani neinspiruje, když musím dělat 500 tisíc kliků nebo milion dřepů jako vlastní váhu. Bohužel taková jako ve hlavě to nemám. Mně se to líbí, když jsem ve fitku, když vidím tam, že ta machine je tam, že to mě pomůže. A samozřejmě je to trenérka, to vždycky jako nejlepší. A my jsme to měli tak, že jak jsem řekla s tím, že dělám sport celý život, takže víceméně to svoje tělo mám už hotový. A vršek vůbec skoro netrenu, necvičíme vůbec. A když lidi si podívají třeba na ty fotky ze soutěže a vidí, jaký mám ramena a záda, oni říkají, Ježíš, to jsi musela dělat
jako 5 let, tak jsem řekla, no ale to dělám celý život, takže mě stačí fakt zubnout a všechno na vršek jako vidět. Nohy samozřejmě trénuju ráda, strašně ráda trénuju nohy, protože musím jich mít jako silný, svaly musí tam být vidět, tvár taky musí být tam hezký, kulatý, prostě všechno. A jak říkám, izolované cviky třeba na nohy, prostě to je strop pro mě. Že to... A ty těžké váhy, prostě těžké váhy, to taky, to jsem probrala z trenérku, že ona, to bylo jedno, co mi tam dala jako váhu, já bych to zvedla, já bych to dělala. Hezky. Máš prostě... ráda, jak to jako je, jak je to napumpovaný, jak jdeš prostě... Ano, ano, mám ráda ten pocit, že prostě se spotím, mám ráda ten pocit, že prostě to tělo funguje, že něco dělá, že maká a... Takže teď asi, jak je covid, tak jestli teda nemáš dispozici u nějakého známého nebo kamarádky, nějaký fitko, tak je to asi... Nemám. Je, protože tady v Praze, my jsme se stěhovali tady, jako to je teprve 3 měsíce, takže ještě Matěj jezdí Brno, Praha furt, což je pro něho těžké a pro nás jako trošku jako náročné, ale víme, že to stojí za to, takže existuje důvod, proč to takhle je momentálně. Ale v Praze známý nemám tolik, a takže nemůžu nikomu prostě zavolat a říct, ahoj, jdem cvičit, a protože vím, že má fitko, nebo klíče, nebo co si. Ne, že to se děje, aby prostě nikdo neměl průser kvůli tomu, ale no to, když není fitko, tak není fitko, na co budem dělat. Ale jak říkám, mě to trošku mrzí, protože v červnu je Diamond Cup v Ostravě a já jsem začala teprve týden prostě zase jako hlídat to jídlo. A na sobě to cítím a vidím nějakou malý rozdíl tam je a ještě to jde prvé týden. Takže bych řekla, jsem říkala, že zkusím to měsíc, uvidím, jak se budu cítit, uvidím, jestli ta váha bude dolů a pak máme celý květen na to, aby jsem jako cvičila a jak jsem řekla předtím, jako furt svaly mám, takže to nejde o tom, že bych jako potřebovala nutně to fitko teď, pro mě hlavně jako dieta, což jo, to se dá zvládnout i bez toho. Jo, to je to super, že vlastně jsi tak dobře geneticky nadaná, že hezky udržuješ tu svalovou hmotu, že někdo prostě jakmile nemá trénink, tak všechno jde dolů a prostě hubne, a nebo někdo naopak začne tloustnout hodně. Je dobrý, že se ti jako drží furt, že podle mě je to díky těm základům, co máš hezkým, že jsi vlastně plavala, dělala si spoustu sportu, když jsi byla prostě mladší nebo v dětství, že jo, a vlastně to pak vybuduje ty hezký základy, to tělo se naučí hezky pracovat i s těma hormonama a vlastně pak už jen tak to, že se prostě zavřou posilovny, tě jako nevykolejí, že to tělo furt je schopný udržovat si tu funkčnost, ty svaly a všechno. A právě já jsem třeba tak jako dobrý, nejsem v tomhle, protože já třeba, když jsem byl mladší, já jsem v dětství byl strašný nerd, jo, já jsem hrál jako jenom počítačové hry, já jsem seděl jenom u počítače, vůbec nic jiného jsem nedělal. A pak, až jsem objevil to fitko teprve, takže jsem musel všechno jakoby v té posilovně jako ty základy vybudovat. A pak s tím lockdownem, jak se zavřely všechny posilovny, tak o to víc jsem byl nucený jako naučit se pracovat jako s tou vlastní vahou a funkčně i s tím svým tělem. I tady doma na zahradě jsme si s tátou a s bráchou postavili workoutový hřiště, takový zlepšení strupek, jo, takže i to jako jsem se takhle naučil přizpůsobovat, ale i jak jsi vlastně říkala o těch fitkách, tak já jsem se úplně tady jako odizoloval, cvičím jenom tady právě doma, ale tak jako dostalo se ke mně kolikrát, že normálně to porušují lidi, že chodí cvičit do těch fitek a neřeší to. Protože víš co, to já nevidím v tom tu logiku, no. Proč nemůžeme jít cvičit. Protože stejně, a když před covidem prostě jako všichni nějak dezinfikovali všechno a jako dělali to svoje a pak šli dom nebo šli si udělat jako dál, jako žít život. Takže nevidím v tom úplně to. Takže jim to přeju, ty, kteří mají tu možnost chodit cvičit, ať si to dělají dál a si to dělají pro nás, protože no, jako... je to součást... Jako ty sportoviště by podle mě mohly být otevřené furt, protože přeci jenom to podporuje ten zdravý životní styl, tu imunitu, a i kdyby jsme tam prostě měli chodit třeba v těch rouškách, tak jako si myslím, že se nic tak hroznýho jako nestane. No. No, bohužel je to tak. Uvidíme, jak se to vyvine dál. Budeme doufat, že aspoň ty závody, jak říkáš, v tom červnu, že ti to vyjde a že se to... Protože loni nic nebylo právě. Jako loni jsem taky mělo být něco a taky jako zase nic. A já vím, že ty lidi, kteří mají jakože IFBB Pro, kteří mají Pro Card,
byl soutěž online, což mně přijde nejvíc trapný. Ano, online soutěž, že oni prostě normálně pozovali jako v obýváku a měli tam kameru a tak, což mně přijde, že takhle to ne. Prostě to za to ne. To je hrozný. To je... No. Ale to musí jako hodně zkreslovat. Já prostě, když si tady stoupnu pod tohleto světlo, tak vypadám dvakrát větší prostě. Přesně tak. To je prostě to jenom ta poza, světlo a to a oni to tak, oni tak měli soutěž. Nevím, jak dobře nebo špatně to dopadlo, akorát vím, že jsem dostala mail od FBB, nějaký newsletter, že toto bude a jak jsem řekla, že to musí být komedie. Prostě. No. Bohužel stalo se to. Uvidíme, co letos. Já si fakt jako moc si přeju, nebo snad to bude. Všichni říkají, že to vypadá, že to bude, třeba sice bez diváku, ale to nám je to víceméně ne, že nám je to jedno, je to hezký, když prostě stojíš na stage a lidi řvou tvoje jméno nebo číslo, nebo je to pěkný, prostě ta atmosféra tam je to neskutečný, takže jako sice to bude divný, ale jak jsem řekla předtím, aspoň člověk má nějaký cíl a ví, že existuje důvod, proč dělá to, co dělá. Přesně, jako, ono je to sice hezký, když je tam ta atmosféra, že jsou tam ty lidi, ale přeci jenom i ty závody, já vždycky říkám, že tam člověk, když jde do kulturistiky, do bikin nebo takhle, že jakoby bojuje sám proti sobě, jestli sám zvládne udělat tu formu, jestli sám prostě překoná tu super kompenzaci a tyhle ty všechny obtíže, tak dělá vlastně kvůli sobě a ne kvůli tomu soupeřovi, co tam bude stát vedle něj na tom pódiu, nebo jako, ale jak říkáš, ty diváci, když tam jsou, tak je to hezká podpora, jakoby je to zážitek nějaký a bylo by dobrý, kdyby to vyšlo a kdyby tam byli, takže určitě ti budu držet palce, ať ti to vyjde. A nejenom forma, ale i ty závody celkově s těma divákama. No a my už se blížíme ke konci a já už bych se tě chtěl jenom zeptat na závěr na nějakou tu radu, jestli si stojí za tím třeba, jak jsi mluvila o tom předtím, o tom, co ti říkala právě maminka, o tom circle, nebo jestli máš třeba ještě něco, co tě motivuje, co si myslíš, že by mohlo třeba pomoct i dalším divákům? Jako zase v hlavě prostě lítá úplně všechno, protože moc chci všem jako pomoct, anebo já doufám, že každý to v sobě jako bude mít, nebo nějak si to uvědomuje, že na to taky má, že to není fakt těžký. A hlavně, ať jsou spokojení všichni. Si myslím, že víceméně dřív nebo později člověk zjistí, že nic jiného nemá smysl, než aby prostě sám se sebou byl spokojený, spokojená, aby dělali to, co jim baví, aby byli jako šťastní, protože jestli oni v sobě, nebo jestli oni vevnitř budou šťastní, tak oni dokážou dělat úplně všechno a takže prostě nějakou radu, kromě toho já nevím, prostě těch maminka a táta mě furt říkají jako milion věcí, já to mám furt ve hlavě a furt to vytáhnu a říkám to všem, když se to hodí, ale teď jenom to, co můžu říct, že to ať si dělají, ať každý si dělá, co chce a co spokojený, ať se chová jako slušně, nejenom ostatním, ale hlavně jako sami sebou a je to asi všechno. Já všem prostě přeju, ať jsou šťastný a zdraví. To je krásný. Vždycky. To je hezký řečení. Já bych ti strašně moc chtěl poděkovat, že jsi přijala pozvání do tohoto mého podcastu. Já děkuji. Divákům bych chtěl také poděkovat, pokud to doposlouchali nebo dosledovali až sem. A pokud je to baví, tak se mohou podívat i na další epizody. A pokud je právě Marilena zaujala, tak se můžete podívat na její Instagram a budete ho mít v popisku. A ještě jednou děkuji a mějte se všichni krásně. Ahoj. Zatím čau.